Vlaďka Drdová. Vlaďko. Pojď popřát. A ty máš taky mnoho území, na kterých působíš. Řekni, za koho všeho by si chtěla líp popřát. Tak já to trošku zkrátím. Já bych popřála za svaz postižených civilizačními chorobami. Tady zdravím naše dámy, děkuji, že přišli. Vlastně za všechny seniory v Roztokách, ale taky za děti, za roztocké děti, které zpívají často na různých vystoupeních, jak pro seniory, tak pro celé město. Popřála bych Lípě hodně sluníčka, hodně vláhy a mnohé naše členky zažily dobu první republiky. Zažily chvíle šťastné, chvíle ne tak radostné, ale vždycky dokázali stát pevně, pevně jako ta lípa. A já bych popřála nám všem, aby jsme, i když ne vždy nás potkají věci šťastné a radostné, aby jsme dokázali stát pevně jako ta lípa, která doufám tady bude, aby jsme si to vždycky dokázali připomenout, až nám vyroste, jak říkala Jitka Tichá, aby jsme se pod ní dokázali sejít a být spokojení a šťastní. Děkuju.